Nazdar lidi, já jsem Vojty z Music City a dneska jsem si tady pro vás připravil tyhle parádní sluchátka od firmy Austrian Audio. Jsou to vlastně celokovový sluchátka, které jsou navržený převážně pro studiovou práci, případně pro nějaký high-endový domácí poslech. Co se týče firmy Austrian Audio, tak je to vlastně rakouská firma a jsou to kluci, jsou to borci z AKGčka, který se vlastně rozhodli jít svojí vlastní cestou. Sluchátka mají celokovou konstrukci, která je vlastně naprosto brilantně provedená. Když se na ty sluchátka podíváte, tak vlastně úplně naprosto luxus ve všech ohledech. Sluchátka mají vlastně odnímatelný kabel, který má upínací konstrukci vlastně otočnou. Takže když tam ten kabel strčíte, tak se vám nestane, že vám ten kabel jako může vypadnout nebo se nějakým způsobem vyškubne z těch sluchátek. Je to vlastně vyřešený elegantně takhle zacvaknutím. Náušníky sluchátek jsou vyrobený z paměťový piny, takže když si ty sluchátka nasadíte na uši, tak opravdu naprosto pohodlný. Ani nevíte, že je na té hlavě máte, můžete poslouchat, jak dlouho chcete. A skoro na mě chvílema ty sluchátka působily, i když mají teda uzavřenou konstrukci. To znamená, že žádný zvuk neproniká z těch sluchátek ven, ani žádný okolní duch vás nebude rušit, nic neproniká dovnitř. Tak vlastně na mě ty sluchátka působily, jsou docela dost rovný, ten zvuk působily na mě skoro, jak kdybych měl na uších otevřený sluchátka. Což je docela zajímavý v tom případě. Nevím, jestli to je daný těma náušníkama, že jsou takhle zpracovaný. Co se týče pak samotného poslechu, tak ty sluchátka mají za mě fakt nádherný hloubky. Co se týče úplně fakt takových těch nejhlubších basů, tak to je úplně paráda. Jsou trošku jakoby nabuzený v takových vyšších středech, což někomu se může líbit, někomu ne. Samozřejmě ideální varianta přijít k nám do Music City a ty sluchátka si vyzkoušet a naposlouchat. Není nic lepšího.